Dobrý večer vám všem tady v Kulturním domě v Horních Bojanovicích. Zároveň zdravíme i diváky a posluchače, proč říkám diváky? Posluchače a diváky Českého rozhlasu, protože nás můžete sledovat i na YouTube, pokud si najdete kanál Koncerty Českého rozhlasu, tak se na nás můžete i dívat. A musím říct, že dneska bude co vidět, budeme tady promítat různé historické snímky, nejenom Boba Friedla, ale i jeho parťáků, kteří s ním prožili nejenom kus života na jevišti, ale i v soukromí. Budeme moct přivítat i děti Boba Friedla. Dobrý večer. Kteří k nám přijeli až z daleké Prahy. Kateřino, dobrý večer. Richard je Brňák. Ale naše pozvání přijali. Já musím říct, že jsem zažil poprvé něco, co se mi nikdy nestalo doposud. Když jsme s Václavem Kovářikem, který je dramaturgem tohoto pořadu, chystali tento pořad a obvolávali jsme různé potenciální kolektivní parťáky Boba a chtěli jsme je sem pozvat, tak jsme se setkali s neuvěřitelným nadšením a nikdo z nich ani nezaváhal, že by nepřijel nebo že by řekl, mně se to nehodí, já musím zrovna s kamarádem, s Honzou na pivo. Tak to se nestalo, všichni přijeli s obrovským nadšením a vy budete mít příležitost si poslechnout to jejich nadšení a zapálení a já jsem moc rád, že vám je budu moct představit. Ale musím se vrátit trošku zpátky historicky a přivítat tady na jevišti toho prvohybatele, který způsobil, že vůbec tato akce proběhne, a to je starosta obce, pan Ladislav Kachyňa. Dobrý večer. Který je tady v Horních Bojanovicích jedním z nositelů tradic. Je tady velmi rozvinutá spolková činnost, je tady opravdu každý víkend něco. Já sem jezdím moc rád. A jednoho takového letního vlahého večera za mnou přišel pan starosta a říká, musím říct, že přišel s dvojkou bílého. A říká, Jindřichu, co kdyby jsme udělali vzpomínku na Boba? Jak tě to, Laďo, vůbec napadlo? Je to hlavně z důvodu, že Bob by oslavil na podzim 75 let a teďka v únoru má výročí 10 let úmrtí, bohužel. Ano, pozítří to bude přesně 10 let, co odešel hrát do nebeské kapely. A dovedu si představit, jak je tam veselo, když vzpomenu na ty parťáky jeho, kteří už tam na něj čekali, tak skočil přímo rovnýma nohama do koncertu. Ty jsi asi určitě chtěl divákům něco říct. Zdravit si starosty. No, já bych chtěl všechny diváky přivítat tady v Kulturním domě v Horních Bojanovicích, poděkovat za návštěvu, poděkovat Jindrovi Hovorkovi, který je vlastně ten, kdo to všechno zorganizoval, poděkovat Českému rozhlasu a poděkovat Bobovi Friedlovi nahoru, protože bez něho bychom tady nebyli. Děkuji panu starostovi a poděkuji ti, Ladi, za příspěvek a pozvu prvního dnešního hosta, kterým nebude nikdo jiný než Jirka Vondrák. Jiříku, pojď za náma tady na jeviště. Jirka Vondrák je Bobův samozřejmě dlouholetý kamarád a nejen hudební, ale i osobní. A musím říct, že je mimořádně výkonný, teď tedy nemyslím, myslím umělecky,
myslím umělecky, protože jestli to můžu prozradit, ty za sebou máš víc jak 120 dokumentů televizních o takových osobnostech, jako je Bulat Okudžava, pan Suchý a mohl bych jmenovat dalších 118. No on jich je víc, on dneska už jich asi 160, jako, jo, že na mých webovkách jsem lajdácký, takže je tam uvedených pouze 120 a už jich je 160. Heč. Kája by na to řekl, tak to jsem opravdu nečekal. Ale ten zrovna má s Bobem tam špíl nahoře, takže nemají čas. Jirko, mě by zajímalo, protože ty jsi autorem knihy, taky mimo jiné, a nejenom jedné, kolik knih jsi napsal, ať se tady nestrapňuju tak trošku. Já jsem jich napsal 20 a vyšlo mi jich 18 a 19 je v 9. měsíci, v 8. měsíci. Tak. V 8. měsíci. Přemýšlím, co s před těma 8 měsícema dělal s tou knihou. Nechtěj vědět. Dobře. Jirko, můžeš něco říct o knize, kterou jsi napsal o Bobovi? Ty jsi přinesl sebou. Je to tahle, jo? To je v rádiu dobře vidět, jo? To, že tahle knižka to je, no, upřímně řečeno. Jmenuje se pro rozhlasové posluchače, musíme říct, že to je kniha o Bobovi Friedlovi, která se jmenuje Potulný básník. Podle jedné z jeho nejkrásnějších písní, kterou tady taky dneska zahrajeme samozřejmě. Ono to je tak, že my jsme byli v dobách minulých, před 30 lety, jsme byli velmi svobodomyslná parta kamarádů a ohromných osobností. My jsme měli několik takových center, kam jsme chodívali. Jedno byla Venuše, potom to bylo u Vočku, pak to bylo u Neptuna. U Vočku to byla cukrárna, jako, aby jsme se nepletli. Jo. A tam jsme ano, si dávali... Ano, víme o tom. Maskovalo se to cukrovým, ano. Ano. No a tam prostě, tam vznikaly v těchto hospodách počínaje dialogem s vesmírem a končí některýma textama, písněma, projektama, obrovské spousty věcí. No a mě potom s odstupem času začalo být hrozně líto, že když začali tyhle ty kamarádi odcházet, jako třeba Bob, jo, tak mi bylo hrozně líto, že ty další generace nemají odkud čerpat. Že televize se k tomu chová, s těmhletím lidem se chová trošičku mateřsky, a to říkám jako notorický český televizák, jo, že jsou tady nový tváře, nový kapely, jo, nový osobnosti, takže na ty staré se trošičku zapomíná, tak aby přece jenom bylo kam šáhnout, aby bylo odkud čerpat, tak jsem začal psát tady tyhle ty jednak biografické filmy, a protože obvykle se do filmu zdaleka nevyšlo všechno, tak jsem na to kydl knížku prostě, no. Ano, ano, tak dalo by se říct, že už by si skoro zasloužil nějakou třeba medaili za zásluhy, ale to bys třeba musel být rybář, víš? No to nejsem. Nejsi. A já bych od Zemana nic nevzal. Jak dlouho, jestli můžu být zvědavý trošku a nakouknout do tvé kuchyně, jak dlouho píšeš takovou knihu? Zpravidla rok. Rok, tři čtvrtě roku, rok a čtvrt. Pokud nejsou rejpalové, že Bob už do toho mě mluvit nemohl, bohužel teda, jo, ale jsou tady jiní, který do toho rejpou, jako například třeba Petr Směl, já napsal jednu knížku o synkopách, jo, a tam jsem napsal, že na začátku druhé poloviny března se něco stalo. A úžasný kapelník, můj kamarád, báčný člověk, přišel, že já trápil se a říká, Juro, já nevím, jestli ti to mám říkat, no ale já ti to zavolám. A říkám, no tak, ale když jsi to začal, tak to řekni rovnou. Říká, ty jsi tam napsal, že to je v druhé půlce měsíce. A říkám, no a co? Ono to bylo 15. Ano, já musím to potvrdit, s některými lidmi se těžce pracuje, obzvláště když ti zasahují do tvé kuchyně a chtějí ti poradit. Víš, oni to myslí dobře, Jirko, ale výsledek potom je katastrofický. Ano, bývá. Ano, cesta do pekla bývá dlážděna dobrými úmysly, se říká. Je to tak. Mě by zajímalo, já teda, kdybych psal knihu rok, tak já už bych si druhý měsíc nepamatoval, čím jsem začal. No to je můj případ, no. Proto to píšu. Ty tu knihu jako čteš znovu od začátku, když pokračuješ v tom psaní, nebo ta konzistence nějaká tam je? Já se přiznám, že mi to strašně nebaví to po sebe číst.
Jo. Ale mám kamarády, kteří to čtou, že, který mi potom řeknou, hele, vrať se o 45 stránek zpátky a přečti si druhý odstavec z vrchu. Tak to udělám, že jo, a tu blbost, co tam je, tak spravím a jsme spokojení všichni. Výborně. Já pozvu na jeviště dalšího kumpána z těch opravdu nejvyšších pater, žijící legendu Pavla Váňeho. Velký potlesk. Pavel si odskočil ze svého turné mezi Lucernou a kde jste to měli koncert teďka? Po celé republice teďka máme turné k 55 nám s kapelou. Mladý kluk. Já tě teď, Pavle, nebudu vyslýchat, protože my spolu budeme ještě hovořit v rámci přenosu a poprosím tě, jestli bys vzal do ruky pádlo a jestli byste nám s Jirkou mohli zahrát písničku, která se jmenuje Jen vítr to ví. Tu píseň původně napsal Bob Dylan, Bob Friedl, který mimo jiné po něm takhle převzal jméno, po Bobu Dylanovi, tak na tuto písničku napsal český text a vy si ji teď můžete poslechnout v podání Jiřího Vondráka a Pavla Váňeho. Dva hlad. Tam se proč zlato je dražší než sůl, čemu je ostnatej drát. Tam se proč jeden má maršalskou hůl a druhý ve válce pad. Jen ví co bál, by odpověď mi dal, jen vítr to ví a mlčí dál. Tam se proč v lidech je závist a zášť, ostrá jak z ocele nůž. Tam se pro žena má tak černej plášť, proč se k ní nevrátí muž. Tam se proč mrtvý je na věky zvlášť, andělé hrají mu tuž. Jen vítr, co vál, by odpověď mi dal, jen vítr to ví a mlčí dál. Tam se proč nepláče na nebi Bůh, radovat nemá se s tím. Tam se proč umírá voda i vzduch ve věku atomovým. Tam se proč neslyší nikdo můj hlas, nikdo mi neodpoví. Jen vítr, co vál, by odpověď mi dal, jen vítr to ví a mlčí dál. Jen vítr, co vál,
by odpověď mi dal, jen vítr to ví a mlčí dál. Jiří Vondrák, Pavel Váně, jen vítr to ví. Jedna vzpomínková pro Boba. Děkuju. Pavle, můžeš si odpočinout, protože my se teď trošku posuneme k rodišti Boba Friedla, což jsou právě Horní Bojanovice, ve kterých se nacházíme. A trošku začneme na toho Boba vzpomínat ze všech různých stran. Václave, prosím tě, pojď za mnou. Václav Kovářík přichází, spoluautor tohoto pořadu. Jak jistě vidíte, tak na sobě máme krásná trička, na kterých je vyobrazený Bob. Tímto mu vzdáváme samozřejmě hold, velký hold, protože si to zaslouží a váš potlesk si taky zaslouží. A není to vůbec náhoda, že jsme celý v černém, protože to byla Bobova barva. My o tom máme důkaz, protože máme část rozhovoru, který udělala Marcela Vandrová. Já bych ji tímto chtěl pozdravit, ona poslouchá. Myslíš? Určitě. Já jsem nikdy neviděl, že by tě poslechla. To je poprvé. Marcelko, jestli nás slyšíš, zdravíme tě a přejeme brzké uzdravení. Marcela s Bobem natočila v podstatě poslední rozhovor 2 měsíce předtím, než odešel hrát do Nebeské kapely. A my jsme si dovolili vypůjčit z tohoto rozhovoru několik úryvků, které vám v průběhu večera pustíme. A pustíme vám i Boba samotného, samozřejmě. Máme několik archivních snímků. Tímto bych chtěl poděkovat Jitce Severové z archivu Českého rozhlasu, která tam odvedla neskutečnou práci, aby nám tady tyhle ty snímky připravila a naporcovala ten rozhovor tak, aby byl vysílatelný. Takže Jitko, děkujeme a celé Horní Bojanovice ti děkují. Tak děkování máme za sebou, tak teď bychom si mohli pustit ukázku, co o černé barvě říká Bob Friedl sám. Tvojí barvou byla barva černá. To byl taky nějaký záměr, řekněme, umělecký, ideový nebo manažerský, nebo... Teď tady sedíš, že taky jsi v černým, teda člověče, tady v křesle. K čemu ta černá, jako, kdo to vybral, víš co? Ne, to nikdo vybral, já. Já ani nevím. On se to moc nešpiní, že jo? No. Já jsem inklinoval ty černé barvy, maximálně tmavo-modré. Uh-huh. Ale většinou věcí, a co mám od košil, po kalhoty, sako, tak všechno mám černé. Všechno máš černé. A to nějak tak přišlo? To tak přišlo samo. Jo. Prostě a, jako, jo. Ani nevím, ale prostě já jsem nerad nosil světlý věci moc. Samozřejmě, když jsem žil v Řecku, tak tam se nedalo moc černý, tak jsem měl třeba jako takový světle modrý košile a takový, jo. Ale jinak moje barva je černá prostě. Já nemám jednu věc, ani košilu tam jednu bílou mám a tu jsem asi jednou měl na sobě a poté doby tam furt výst. Tak, slyšeli jsme ukázku. Bobe, děkujeme, že jsi nám to vysvětlil, protože černá je vlastně dobrá, dalo by se říct. Ona tam byla i modrá, ale já jsem tmavomodrá. Hrozně rád, že ten Bob to vysvětlil, že vlastně neví proč. Ano. To se mě z toho líbilo nejvíc. Ano. Bob měl jednu úžasnou vlastnost, že on byl úplně nad věcí, ve všem.
A to ho v podstatě tak osvobozovalo, že to jeho obrovské srdce, které měl, a rozdával ho na všechny strany, tak prostě mělo neuvěřitelný prostor a neuvěřitelný rozměr. Václave, já vím, že Bob s tebou dlouhá léta zpíval, taky mimo jiné. My spolu ještě budeme dělat takový krátký rozhovor o Bobovi a o folkloru, ale říkal jsem si, jestli bys nezaspíval Išel Macek do Malacek, protože to byla jedna z jeho velmi oblíbených písní. Proč ne? On ji měl rád, já ji zpívám taky rád, takže doufám, že si ji rádi poslechnete. Zahraje vám cymbálová muzika Ponava, Tonda Jungwirth, vedoucí, organizační a já tvrdím, že i umělecký. Protože je velké umění dostat na jedno pódium, a to mi pak musíš vysvětlit, jak jsi tyhle vynikající muzikanty dostal dohromady na tohle pódium. Je to velké umění, proto umělecký vedoucí. Primášem kapely je Michal Gaňa. Na cymbál uslyšíte Edu Tomaštíka. A nemůžu zapomenout na kontru, jakou svět neviděl, Honza Otáhal. Václav Kovářík, Išel Macek do Malacek. A já ještě k tomu jenom dodám, že s Bobem jsme to hrávali právě s tou cymbálkou, ale s kytarou. A proto, aby to bylo stylové, tak jsem si vzal taky kytaru a tím pádem to bude takové prolnutí teda těch žánů trošinku. Išel Macek do Malacek, šošovíčku a cic. Zapomněl si cepy doma, musel se on vrátit. Išel Macek do Malacek, šošovíčku a cic. Zapomněl si cepy doma, musel se on vrátit. Ej, Macejko, Macejko, ko, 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 zahraj mi na cenko, ko, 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 na tu cenku strunu, nu, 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 ej, tu, nu, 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 nu. Macejko, ko, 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 zahraj mi na cenko, ko, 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 na tu cenku strunu, nu, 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 hej, tu, nu, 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 nu. Stará moja, duša moja, kam snědala cepi? Pri komore na hambalkoch, vem si jich ty slepí. Stará moja duša moja, kam snědala cepí. Pri komore na hambalkoch, vem si jich ty slepí. Ej, Macejko, Macejko, ko, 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 zahraj mi na cenko, ko, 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 na tu cenku strunu, nu, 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 ej, du, nu, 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 nu. Macejko, ko, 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 zahraj mi na cenko, ko, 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 na tu cenku strunu, nu, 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 hej, tu, nu, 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 nu.
Václav Kovářík, cymbálová muzika Ponava. A já už pozvu k mikrofonu dalšího dnešního hosta. A tím není nikdo jiný než pan Odstrčil, Josef Odstrčil. Pojď za mnou, Josefe. Co mi zbývá? Josef Odstrčil, a já jsem slyšel, že ti říkají kulatej Pepa, vůbec nevím teda proč. No, to bylo před 50 kily. Před 50 kily. Já to mám před 40 teda. Prosím tě, já jsem se dozvěděl, že ty máš, a tady to můžeme vidět i na fotografii za náma, že ty máš muzeum Boba Friedla, mini muzeum Boba Friedla. Jak ty jsi k tomu, prosím tě, přišel? No, já bych chtěl první říct, že se hrozně vážím tohoto setkání, když se podívám do těch prvních řad. Vidím tady rodinu, vlastně Boba Friedla. Oni si mě možná nepamatují, ale já si velice dobře pamatuju ještě z bytu Boba Friedla, kdy bydlel naproti nádraží. A toho čerta, tebe nezapomenu, protože ty jsi byl vždycky čertík. A i dcera, já nějaké ty svoje fragmenty v mojich ony myslu, ještě tam existují. Tak počkej, jako to. Rodinu do toho tahat nebudem, ale tady jako, no nebudem radši. Ale já jsem hrozně rád, že tady sedí o tyhle ti lidi, kteří se vlastně ty jsi dobře vybral, protože to jsou fakt nejlepší přátelé. A od toho se odpíchnu, kde jsme vlastně k Bobovi přišli a proč jsme mu udělali to mini muzeum. Bob Friedl je totiž člověk, který před, budete tomu věřit, před roce 2012 byl pasován v Sedlnicích na trubadura Sniženkového království. To je taková cena, co se týče ceny Miroslava Moravce, na to najdete na internetu, ale v každém případě v té době, kdy on vlastně byl pasován na trubadura Sniženkového království. Musíme vysvětlit rozhlasovým divákům a posluchačům, ano? Co je to trubadur. Trubadur je člověk, který má kytaru, a mě to dalo hrozný problém, jako zehnat člověka, který bude hrát na kytaru první dámě dabingu Valérie Závecké, aby byla vlastně potěšena tím, že má svého trubadura. Bylo to těžké to zehnat, ale protože se mě nikdo jiný nenapadl, protože Bob je přesně, říká se mu český Bob Dylan. Ano, ano. A to je to, co tady ještě nezaznělo, a já jsem rád, že jsem to mohl říct. Zaznělo, zaznělo. Jo, tak tady jo, asi jo, nebyl. Ano, tak, no, ježiš, kde jsem byl, ale to je ten vlastně ten fragment toho, proč jsme si ho vybrali. A v roce 2012 byl vlastně před velikým fórem vlastně do té funkce nasazen, ale bohužel mu to dlouho nevydrželo, protože rok na to zemřel. Ale já to musím říct zase, že my jsme hned našli dalšího trubadura. A víš koho? Já to vím, ale diváci to neví a posluchači taky ne. Vy jste už tady mohli slyšet, protože já jsem zase lovil v těch krásných brněnských vodách a je to vaše Kovařík. Proto vlastně vidíte ty trička, které my jsme vyrobili v Sedlnicích, vlastně je to vlastně ono. Já jenom takový dodatek k tomu, já jsem se konečně dneska tady dozvěděl, co to je trubadur. Já jsem si myslel, že to je trůba v dur. A furt jsem to vzal jako, že dobrý. A teď nevím, komu to ta truba patří, jestli Bobovi nebo tobě. Tož ty truby v dur jsou ještě dobré, no. Víš? Mm-hmm. Horší jsou truby v mol. Ano, to je přesně. A já pamatuju na tu dobu s Bobem, kdy už jsem zase jezdil za ním do druhého bytu. Já ti musím jenom mikrofon, víš, aby nás bylo slyšet. Jo. Hele, takhle je Valašský nebo Velký Meziříčí, takhle je Praha a takhle Plzeň. Aha, takže budu radši jako ano, mluvím ano, do toho. Čím blíž, tím líp, aby nás slyšeli i v Plzni. Já pamatuju na tu dobu, a to je takové velice zajímavé. Já jsem před těma 50 kily vypadal trošku jinak a když jsem navštívil Boba v jeho dalším bydlišti, tak on tvrdil na každém vystoupení, vyvarujte se Odstrčila. Protože ten, kdo vám přijde, tak si sedne na záchod a rozšlápne ho. A opravdu to se stalo. Já jsem mu zlikvidoval kompletní záchod. Byla to první deska, potom nějakým způsobem aj došlo na porcelánovou misu. A ten člověk to neustále na moji adresu opakoval. Takže o to. Ale já chci jenom říct, že existují
V naší republice jen 2 pietní místa v celé republice, a to je v sousedních. Ne, teď mi zase to vypadlo. Já jsem... Nevím. Je to restaurace u? U Dráka. Tam se můžete taky sejít vlastně s jeho tvorbou. Počkej, tam to na vás neprozrazuj, máme další. No tak já vím, nemůžeš, ale já to musím říct, že jsou jenom 2. A druhé je v Sedlnicích. A to v Sedlnicích je ještě VIP v tom, že tam má opravdu pomník. Takže zvu jejich, je vaše, nebo vás, děti, abyste přijeli do Sedlnic a podívali se opravdu, že váš otec má pomník Žulovi, má podobiznu a vlastně má jeho nastávající manželka, ta druhá, vlastně dala, ho mu vysadila i třešeň. Takže Bobová třešeň je velice zajímavá věc a hlavně se jí daří. Tak to je dobře a my si teď poslechneme jednu krásnou písničku, přímo od Boba, jmenuje se Všichni se sejdeme v létě. Vypadá to, že všichni se sejdeme v Sedlnicích. Jo, já zvu, protože Sedlnice je nádherná. Přijeďte a ta ale je úžasná. Však přijeďte. Děkuju Pepovi, že byl tak laskav a dorazil až sem k nám. A my si pustíme ukázku číslo 2, jestli se nepletu. S mámou nemusí vstávat v 6 ráno o prázdninách. Táta s mámou mají čas na tvé hry v létě o prázdninách. Až budou třešně zrát neděli plach po marketě, všichni se sejdeme v létě o prázdninách. Až budou třešně zrát červenci na pouti v neděli plach po marketě, sejdeme v létě po Ano, tak to byla krásná.
To byla krásná vzpomínka na Boba v písni Všichni se sejdeme v létě. A já hned navážu další ukázkou, ve které on vysvětluje, proč nikdy neodešel z Brna. Hodně často cestoval do Prahy, kde byl velmi úspěšným umělcem. Mimo jiné byl také čtvrtý ve Zlatém slavíku. Opakovaně, to se možná neví. A sám o tom říkal, že je mu to líto, že to bylo fakt jenom o pár hlasů. Nevím teda o kolik, o pár jsou dva. Jo. Ale údajně to tehdy bylo velmi těsné a umělec z Brna byl v podstatě tak jako trošku odstrkovány v tom Slavíkovi, i když měl ještě jednoho konkurenta, že jo, Rudyho Kovandu, který zdaleka nedosahoval jeho kvalit zpěvu, myslím Bobových kvalit zpěvu, ale dosahoval velké slávy, především v písni Máma mi dala korunu, abych koupil rybu, kterou zpíval kdykoliv, kdekoliv za pivo. A tím se stal tak slavný, že se pak studenti v Brně domluvili a udělali obrovskou kampaň, vykoupili Mladý svět a poslali lístky všichni Rudymu Kovandovi a ten skončil dokonce první a pak ho diskvalifikovali, protože to údajně bylo nečestné a nesportovní. Zřejmě o tom v Praze rozhodoval samý Mirek Dušín. Takže tak. A já bych vám chtěl teď zprostředkovat právě vzpomínku Boba, proč vlastně zůstal v Brně a proč je brněnský nebo moravský patriot. A já s ním naprosto souhlasím. No my jsme vlastně začínali pod Prahou. Já jsem tam vlastně skoro žil. Jenže mělo to několik takových jako háčků. Jednak tak samozřejmě měl jsem tam taky spoustu kamarádů a přátel. Ale když jsem vždycky přijel do Brna, tak vlastně to Brno bylo Brno prostě. Byla tady spousta mých přátel, byla tady obrovská sranda, byla tady parta lidí, byla to neuvěřitelný ročníky, ano. Jak z řad herců, zpěváků, muzikantů, sportovců, jo, kteří my jsme se scházeli vlastně pořád a pořád se něco vymýšlelo a pořád se něco dělalo a to Brno prostě mělo takové svoje kouzlo. To bylo jako se mimořádné ročníky, ty 47, 46, 78 a tak dále. Ať už to byli ty herci, ať už to byli sportovci, že jo, zbrojovka, kometa, basketáři, ať to byli prostě muzikanti, partia, bromovci, skvělí lidé. Tak jsem se rozhodl žít v Brně. Nešlo to. Ne. Do Prahy samozřejmě jsme jezdili a bydleli jsme tam třeba nějaký čase, když jsme někam jezdili, Brno bylo Brno prostě, no. To se nedalo nic dělat. Tady byla sranda, tady byla tedy velká legrace. Tak, to byl Bob Friedl, který nám vysvětlil, proč neopustil nikdy Brno, proč neemigroval do Prahy, protože tady je prostě sranda. Vždycky. Trošku zrychlíme, já se přesouvám zase do té trošku folklorní oblasti a zaspívám vám písničku Kdo má počernou galánku. Vteřinku, prosím vás, potřebuju říct něco důležitého. Jindřich Hovorka bude zpívat Kdo má počernou galánku, ale kdo z vás si pamatuje otce Jindřicha Hovorky, Jindřicha Hovorku staršího, tak to je ten hlas. Jindra vypadá trošinku jinak, je trochu větší, ale jinak ten hlas je skutečně autentický. To jsem myslel, že musím říct. Jindro, vzpomeneme i na tvého otce, tvým prostřednictvím, jak se dneska říká. Vzpomínat na něj bude ještě za chvilku Bob Friedl ve svém příspěvku, jak se dostal k folkloru, ale nejdřív si ten folkloreček náš zaspíváme.
kdo má po černu galánku ligotala za vezdička anděl můj. Kdo má po černu galánku den má pokojinu myšlenek ligotala za vestička aněl můj. Ale já mám popelavu ligotala za vestička aněl. Cimbálová muzika, Ponava a Jindřich Hovorka mladší. Tak, měl jsem trošku obavu, jestli to dospívám, protože po té chřipce to není úplně ono, ale ty to dobře znáš, Karle. Karel Popelka, další host dnešního večera. Karel Popelka je postava téměř magická, protože on umí v podstatě, kromě hraní na různé nástroje, tak je výborný zvukař a život ho zavál až do takové dálky, že dneska rekonstruuje veterány, mimo jiné, což je jeho velká libůstka na důchodě. A s Bobem strávil možná
víc času než mnoho ostatních, protože s ním jezdil zvučit všechny koncerty, nejenom ty folkové, ale i folklorní s muzikou Jindřicha Hovorky. Karle, kde vy jste se vůbec vy dva seznámili? To by mě zajímalo. No, Jindro, bylo to hrozně dávno, já už si ani moc nespomínám, protože bylo to před 50 lety. Před 50 lety tehdy museli ty kapely, které vlastně chtěli vystupovat, museli udělat přehrávky. Že jo, Jirko, my jsme ty přehrávky dělali spolu a když tam byl Pavel Váně na tom městském kulturním středisku a hrál tam s progresama, aby dostali těch 40% a mohli vystupovat, tak to bylo úspěch. Když jste měli 40%, tak to šlo. No a tehdy tam byl na Čumendu Miloš Bernátek. A Miloš Bernátek už v té době, v těch 70. letech, hledal takové nějaký talenty a ty kapely. Já jsem jich měl asi 15, dělal jsem tam kapelníka a tam jsem dostal od Miloše nabídku, že můžeme vystupovat před progresama na Šelepce. Což bylo fantastický, no tak jsme to brali a když jsme byli na té Šelepce vzadu, u toho, v té šatně, tak najednou se otevřely dveře a vešel tam takovej střapatej kluk, hrozně sympatický, v jedné ruce držel kytaru a v druhé ruce demižón vína. Víte, odkud bylo? No samozřejmě, bylo tady od vás. Bob jinak na Šelepku nepřišel. Ano, to se obecně ví, že Bob byl prvním obchodním zástupcem Horních Bojanovic. No, takže... on si tu firmu totiž z hlavy nikdy nevymazal. On byl Hornobojan celý svůj život, i když žil všude možně, tak na sklonku svého života se sem pak samozřejmě vrátil. Má tady na hřbitově krásný pomník ve tvaru kytary. Pokud někdy pojedete přes Horní Bojanovice, tak určitě stojí za to se tady podívat a vzpomenout na Boba. No takže to bylo, Jindro, to první setkání to s Bobem Friedlem a to jsem ještě nevěděl, že za 10 let potom stanu vedle Boba a budu s ním jezdit vlastně a budu se s ním kamarádit až do konce života. Karle, děkuji ti moc a my si teď pustíme ukázku číslo 5, povídání o folkloru, tak jak na to vzpomíná Bob Friedl sám. Bob Friedl vlastním jménem Josef. Moje máma... Československá televize dělala se mnou medailon. A tam jsem musel dát nějaký folklor, nějaké lidové písničky a tak dále. A tam jsem se seznámil s Jindrou Hovorkou, který vlastně... Takže náhodou, oni tě přišli... To byla náhoda, že jsme se seznámili. Aha. Byli jsme ve studiu, zaspívali jsme si, zahráli jsme si. Jindra zjistil, že celkem jako nejsem takový dřevo na ten zpěv lidový, a když viděl, že jsem ještě z těch Horně Bojanovic, tak jsme vlastně v tom medailonku už spolupracovali. No ale pak jsme spolu začali dělat jako i normálně, že jsme měli takový pořad jako v malé party. Mm-hmm. Malá parta to byla, což byli ale sami vynikající muzikanti. Byl tam Koloman Bito, že otec no, Bitovek. Byl tam Jan Gašpar Hrysko, cymbalista. No tak Jindříšek, Hovorka no, samozřejmě. A ještě s náma hrával jistý člověk pan Mitáš. A bylo to strašně perfektní. A on ten Indra mě navedl i do takového směru, protože on říkal, ty jsi jako podluží, protože já jsem zpíval do té doby hala, bala, cokoliv. Uh-huh. Ale on mě navedl, ty jsi jako podluží, ty máš to položení toho hlasu. Takže my jsme vytvořili i samostatný program nakonec. Hrávali jsme na různých výstavách, jako Země živitelka, uh-huh, a tak dále. A my jsme natočili takový to středně velkou, to EP. EP, ano. Kde byly ty písničky. Pak jsme udělali pořad, který Jindra napsal, jmenovalo se to Na zbojnickém chodníčku. A tam byly písně jako o pastevcích a o zbojnících a tak dále. A to z toho jsme udělali celý program, mm-hmm,
se kterým jsme jezdili a dokonce to byl takový, jak nám bylo řečeno, reprezentativní pořad, nebo reprezentační pořad brněnské agentury. Jo. Ale já musím říct, že mimo té muziky to byl skvělý, báječný člověk. Prostě já jsem poznal málo lidí v životě tak příjemných, tolerantních, usměvavých, jak byl Jindra Hovorka. A prostě vzpomínám na něho pořád a byl to kus mého života takového. A to bylo, jak já říkám, já jsem měl štěstí na to, že jsem poznal strašně moc báječných lidí. Už jako tím, že jsem se stýkal s mnoha lidmi, tak člověk pozná strašně moc výjimečných lidí, dobrých lidí a Jindra mezi ně určitě patří. Ta náklonnost byla velmi vzájemná. Já si jako malý chlapec pamatuju, když k nám chodil ten strašně hodnej strejda, co vždycky přines čokoládu. A s tátou si velmi rozuměli, protože oni byli podobné povahy, měli podobný nadhled a podobně velké srdce. A tu lidovou muziku, ta lidová muzika je spojovala. V roce 1971 vzniklo jejich první společné SP, takzvaná krátkodobě hrající deska, která obsahovala 4 takové první písničky, které Bob natočil s kapelou Jindřicha Hovorky. A mimo jiné tam byla také píseň Duhopol, Duhopol, kterou bychom si teď mohli pustit. Je to ukázka číslo 6, kterou máme k dispozici z archivu Českého rozhlasu. Nahrál i Broln pod vedením Jindřicha Hovorky, zpívá Bob Friedl. Duhopol, duhopol,
Ano, tak to byl Broln pod vedením Jindřicha Hovorky a Bob Friedl. A já už tady mám dalšího hosta, který také s Bobem strávil kus života, a to je pan Jiří Šárman. Dobrý večer. Dobrý večer. Jirko, jak se Bob dostal do Bučovic a jak ty se s ním seznámil? To mně není jasný. Bob se do Bučovic víceméně přistěhoval a my jsme vlastně k tomu prvnímu kontaktu došlo, když se Bob oženil, měli hostinu v jedné nejmenované restauraci v Bučovicích a já tehdy provozoval taxislužbu a šéf té hospody mě volal, že tam mám prostě zákazníka na odvoz. Já přijel a tehdy jsem vlastně poprvní viděl Boba tváří v tvář a tehdy jsme se seznámili a tehdy to vlastně úplně začalo. Tak seznámovat se v taxiku, já jsem to zažil jednou a nedopadlo to dobře. Ale toto evidentně mělo dobrý konec. A jak se Bob dostal vůbec do Bučovic? Jakýma cestičkama vedla jeho cesta do Bučovic? Cesta do Bučovic vlastně po Brně, Řecku a do dneška vlastně nevím přesně, jak až to vlastně bylo, ale vím, že vlastně dostal k pronájmu dům, který byl volný a tam se tam nastěhovali a s Danuškou se tedy vlastně vzali v Bučovicích a začala vlastně jeho 13letá etapa v Bučovicích. Tak 13 let není vůbec málo, vy jste tam museli zažít spoustu věcí. A mě by zajímalo, jak to tam probíhalo, protože tam muselo být hodně veselo, si myslím, protože kde byl Bob, tak bylo všude veselo. A nebylo to vůbec odvislé od nějakého alkoholu, ale od radosti, s jakou on rozdával kus sám sebe prostřednictvím svých písní. On tam taky mimo jiné v určitou dobu zprostředkovával všechny možné umělce, nejenom z Brna a z Prahy. Můžeme na tu dobu vzpomenout, Jirko, jak se vlastně stalo, že se z Boba stal manažer? My jsme vlastně poprvé se setkali v roce 2001, domluvili jsme se o nějaké spolupráci, co se týče dopravy, začali jsme nějakýma nákupama na vystoupení, no a začala vlastně 13letá éra mého života, na kterou nikdy nezapomenu, protože ty zážitky na cestách, co mě Bob vykládal, já jsem do té doby nevěděl, že se dá jít se smetím a přijít za 3 dny. Já to umím za 2. Tak máme ještě co zlepšovat. Máš. No a tak jsme si vykládali prostě na cestách o všem možným, co jsme zažili v životě. Bob mě toho navykládal, to byl takový můj druhý táta, taky proto jsem ho požádal, když jsem se měl ženit, jestli mě půjde za svědka, což mi vyhověl. No a když jsme cestovali po různých městech a vesnicích na vystoupení i s Aťkou Bednářovou, to jsme milovali, když jsme jeli všichni 3, nebo sami 3. Ano, musíme říct pro posluchače Českého rozhlasu, že Bob Friedl i zpíval s Aťkou a v podstatě měli i takový vlastní komponovaný pořad, se kterým vystupovali. A to se všechno odehrávalo tam v té tvé nejmenované restauraci. No, asi ve 2 nebo 3 bučovických hospodách se snažili založit nějaký hudební klub. Pozvali si Boba, přijeli jsme tam, udělali jsme vystoupení 1, 2, 3, ale nikdy to nedopadlo dobře. Až po té 3. hospodě, kde to taky krachlo, jsem přišel s návrhem, protože jsem provozoval restauraci na autobusovém nádraží a říkám, Bobe, tak to zkusme tam. Bob nechtěl. Bob mi řekl rovnou, viděl jsi, jak to dopadlo už 3krát. Říkám, jsme doma, zkusme to, tak to začalo a trvalo to celou dobu. To je neuvěřitelné. Zkus jmenovat schválně jenom pár takových těch které vás tam navštívili. Já bych chtěl někoho urazit, na koho bych zapomněl. Klidně uraz, povídej. Libora Pantůčka, Ulrichovi,
Brňáci. Ulrichovi, ano. Petr Bende, Václav Kovářík, ten snad tam byl asi nejčastěji. Ten už tam byl jako takový základní kámen, základní pilíř. Ano, Václav se hlásí, že k tomu jako dramaturg pořadu chce něco říct. Ne, asi. Já jsem tam skutečně byl nejvícekrát a mám vlastně takovou bučovickou Guinnessovku. Jo, takže ne asi, jo? Takže slovo... vidíš to, Jirko, za dobrotu na žebrotu. Slovo asi beru zpět. Ano, aby tě Václav nezalehl. Co bys tak, jako máš nějakou vzpomínku, která se ti opravdu nesmazatelně vrila do paměti? Těch vzpomínek je spousta. Zkusme jednu. Nemohli zvyknout na to, že jsme přijeli třeba někam na vystoupení a tam skoro ještě nikdo nebyl. Až potom jsme oba odhalili, že nám vždycky s Aťkou řekl čas o 2 hodiny dřív. Ale došlo jednou k takové události, na kterou se zapomenout nedá. Když jsme přijeli na vystoupení, tam nebylo vůbec nic. Jednoho domorodce jsme se ptali, kde je pan starosta, kde ho najdeme, tak ho zavolali. Pan starosta přijel po 4 hodině v montérkách, špinavej, a říká, ahoj, Bobe, co tady děláš? A Bob říká, tak je 12. máme tady vystupovat. A pan starosta říká, no to ano, ale až za měsíc. Tak je pravda, že Bob si na přesnost potrpěl. On snad, co pamatuju, tak jsem nikdy neslyšel, že by o něm někdo řekl, že přišel pozdě. Takže pokud přišel o měsíc dřív, tak to je v pořádku asi. No, ale poslali nás domů, přijďte jak za měsíc. Jasně. Já bych ještě se chtěl zeptat, jakým způsobem tam probíhaly Bobova vystoupení, protože on samozřejmě byl oblíbencem a miláčkem všech možných žen a mám takové informace, že on jim unikal různými směry a to by mohl povykládat Karel Popelka, který místo něho mnohokrát musel zaskočit, když Bob řekl, jdu na hotel a zmizel v baru. A na tom hotelu byl jenom Karel, který jediný nepil z celé kapely. To byl vtip samozřejmě. Tak, Jirko, já moc poděkuju za rozhovor a my si dáme další krásnou sérii Horňáckých sedláckých, které nám zaspívá Václav Kovářík a zahraje cymbálová muzika Ponava. Jiří Šarman, děkujeme. Já se ještě vrátím do těch Bučovic. Mě tam pozval Bob a opravdu jsem tam byl nejčastěji, ale to bylo proto, že jsem nabízel širokou paletu pořadů. Byl jsem tam s Gajdoši, byl jsem tam s Milanem Kučerou a tak dále. Takže Vánoce a takové všelijaké věci. Proto jsem se tam dostal tolikrát. Ale ono se mluví tady o tom, že Bob strávil nějaké chvíle v baru a já nevím co. Podívejte se, pan Menšík taky měl svoje dny, že jo? No takže, a to bylo... Já jsem ovšem se s tím Bobem setkal, když už měl to takzvané suché období. A on, když už teda abstinoval, tak prostě musel aspoň o tom zaspívat. Takže velice rád zpíval písničku Nebudem dobrý. Nebudem dobrý, nebudem dobrý, nebudem, až mě natáhnu na buben, až mě natáhnu na buben. Nebudem dobrý,
ještě jim budem trucovat, ještě jim budem trucovat. Zapálila kuchárenka kňazová, zapálila kuchárenka kňazová. Brezovej, nelutujem starej turej brezovej, lež lutujem kuchárenky kňazovej, lež lutujem kuchárenky kňazovej. Pavelenko Pavle, že tě vezu svázaného v kozle, svázaného v kozle, svázaného v kozle. Na míjavě koňa, a včil mňa ty z prepadenci honia. A včil mňa ty z prepadenci ženu. Děkujeme Václavovi Kováříkovi a cymbálové muzice Ponava a já už zde mám hosta velmi, velmi vzácného. Richarde, buď zdrav. Ahoj. Ahoj. Richard Friedl. Richard Friedl je zde se dvěmi svými dětmi. Mám jenom velmi stručnou otázku. Co jsi po tatínkovi podědil? No, určitě ne zpívání, určitě ne hraní a určitě ne odvaha si stoupnout před lidi s mikrofonem v ruce. Máš můj hluboký obdiv. A my si toho všichni velmi vážíme, že jsi přijel a že máš tu odvahu. Já jenom řeknu, že ty jsi velmi zdatný sportovec, podědil si po tatínkovi talent sportovní, hrál si za Zbrojovku brněnskou a tak dále.
A vím ale, že nadějné, velmi, velmi nadané a nadějné máš děti. Máš dvě dcery a jednoho syna. Dvě dcery, jednoho syna. Nejstarší dcera je herečka, nebo respektive dneska zrovna hraje divadle, takže proto tady nemůže být. Můj prostřední dcera velice dobře zpívá a můj nejmladší syn hraje na kytaru a... Ano, ano. A ještě sportuje k tomu, takže on se tak jako snaží. Ano. Richarde, já děkuju za odvahu, já tě nebudu ne, já trápit. Jsem, ještě chtěl jsem jenom říct, že mě je úžasný, že i 10 let po něčí smrti se tady takhle lidi můžou sejít a zaspomínat a zaspívat si, protože mi to úžasný, jak vám chci jenom poděkovat a to... Pro mě, jako, a jsem chtěl, aby moje děcka to vlastně ještě zažili, protože 10 let zpátky tomu byly 2 roky, takže ten si nemohl pamatovat nic a to bylo 5, takže jsem rád, že aspoň si to můžou nějak spojit, že toho dědu nějakým způsobem můžou vidět, že měl nějaký úspěch, že měl nějaký život předtím, než se oni narodili. A, ještě jsem chtěl říct, že jsem tohle zdědil jakoby moc, kromě toho sportu, ale není den, kdybych si na tatočku jako nespomněl, nějakým způsobem se vždycky vyvrbí situace nebo nějaká věc, jako když mě teďka dorůstají děcka, tak si vlastně vybavu ten můj vztah s ním a ta doba mýho dospívání a jeho vlastně komplikace, když jsem musel přestěhovat do toho Řecka a nemohl se dostat vlastně k pořádné práci. Pamatuju si všechny tady ty věci, protože jsem byl v podobném věku, jak jsou moje děcka. A hlavně jsem si na něho vzpomenul velice často, co se týče, on mě předal celý Romany a dokonce jsem chtěl říct, jak tady mluvil, Jirka Šarman? Pepa Kulatej? Pepa. Tak jsem mu chtěl poděkovat, protože vlastně díky němu my jsme se dostali v 80. letech k filmům jako Indiana Jones a Hvězdné války a já vlastně musím říct, že díky němu mám jako vášeň k filmu. A takže chci říct, můj taťka mě tady tímhle způsobem nasměroval a musím říct, že tady mi malé miluje Cimrmany a je to... Podívejme to, se, jak se panáček rozpovídá. Vidíš to, jo? Mají radost z toho, že mluvíš. Tátovi za to i platili. Richarde, já moc děkuju, že jsi přijel s rodinou. My jsme ještě s tvojí rodinou neskončili. Ne, ne. Posaď se prosím tě, za chvilku bude pokračování. Předej prosím tě mikrofon sestře. Děkuji, mě akorát strašná zima, tak se omlouvám pořád. Sestra Kateřina Fridlová, dobrý večer, Katko. Dobrý večer a děkuji, Jirdro, za pozvání. Děkujeme všem. Je vidět, že jsi dlouhou dobu žila v Řecku. Fakt dneska že ten kabát zima, fakt potřebuješ, i když my jsme v tričku. Já jsem jednou takhle navštívil Španělsko, bylo to v září, bylo 28 stupňů a ty Španělky tam chodily v kozačkách a v zimních bundách. Nevěřil jsem tomu, ale opravdu to takhle funguje, tak Řecko je podobný asi. Kateřino, já se chci zeptat na něco úplně jiného. Jaký byl táta kuchař? Kuchař, no ty víš, na co se ptáš, jo? Tak ano, proto... vím, na co se ptám. Tak kuchař... Já myslím, že nejznámější jeho jako taková věc, co jsme měli vždycky rádi, byla ta mléčná polévka, že jo. Co jako nikdo moc neuměl, vlastně nikdo to nechápal, ale to bylo takový vždycky, když jsme byli sami doma, tak my jsme vždycky měli hrozně jako rádi, co nám jako udělá, ale on nám dělal to stejný, anebo nám dělal bujon s vajíčkem ráno v 7 hodin, když jsme šli do školy, což bylo hrůza, ale my jsme se to tak prostě naučili, ale ta polévka vlastně byla nudle, mlíko a cukr, no, což jako nikdo s náma nemohl sníst, jo, ale prostě on to vždycky uvařil úplně úžasně a my ale jsme to strašně rádi snědli. Myslím... Já myslím, že Bob velmi dobře věděl, co dělá, protože ty nutriční hodnoty jsou neuvěřitelné tohohle jídla. No nebylo nám vždycky jako dobře, ale jako...
Ale to bylo dobrý, že on nás potom nechával doma vždycky. On říkal, nemusíte chodit do školy, chcete? A my jsme rádi zůstali doma vždycky s taťkou. S ním byla vždycky sranda. Já taky. Teploměr, rožnout lampičku na žárovku, teploměr a hned tam bylo 8:30. No, to. A ještě s tím časem jsem ti chtěla říct, že to jsem asi potatila, protože ano, tatínek byl vždycky všude aspoň 2-3 hodiny dopředu, což jako to jsem opravdu potatila a to mám taky. Rozhodně je dobré něco po tatínkovi taky zdědit, ne? No ten zpěv myslím, že jsme všichni zdědili. To je dobře. Akorát je... Richard se třeba trošku víc stydí, ale on zpíval, my jsme spolu zpívali. Ale jak vidíš, tak mu stačí 10 minut, tady 5 minut na jevišti. Ano, jde do toho čelem, když se něčeho bojíš, postav se tomu. Ano, tak. Já se ještě chci zeptat, nebudu se ptát na rodinné vztahy, to si každý může přečíst v knížce a tak dále. Mě by zajímalo, jak to probíhalo, protože vím o historce, když jsi se učila na kadeřnici, tak že Bob chodil dělat takový poprask modela. Trošku. Ne, tatínek mi chodil dělat modela, což tam vždycky všechny mistrovi čekali, co se bude dít a kdy přijde. Teda. A nám to bylo jedno, protože mě to jako moc nezajímalo, jsem jenom chtěla natočit ty natáčky, což mě to moc nešlo nikdy. Ale to byla taková doba, že jsme prostě museli odstudovat něco, co nám bylo dané. Že jo? A takže jsem ho natáčela a holila. Nebo to byly takový ty břitvy, těma břitvama. Doufám, že ne celého. Ne, nebyl, bylo to strašný, ale jako vydržel to. Vždycky byl polepený všude, ale... ale ano. Ano. Kateřino, máme strašně málo času. Já ti moc poděkuju, že jsi přijela z Prahy. Taky děkuji za krásný večer a děkuji všem. Kateřina Frýdlová byla hostem dnešního pořadu také. A teď přijde to velké překvapení, které jsme vám připravili. Dimitri, můžeš za mnou, prosím tě. Koho vidíte? Můžete to, prosím vás, říct všichni nahlas. Koho vidíte? Vidíš to? Z toho už se, kamaráde, nevylžeš. Tak. A víš, co my teď uděláme? Já ti pozvu parťáky na jeviště. Třeba Pavla Váněho. Co bys řekl? Tak jo, Pavle. Tak. Pavle, pojď sem. Jirko, pojď sem. Václave, ty pojď taky. A že bychom si dali jednoho takového potulného básníka. Já ti tady půjčím kytaru. Potulný básník Pavel Váně, Jiří Vondrák, Dimitri Frýdl a Václav Kovářík. Jsem potulný básník a loutna má odřená, je mého umění doklad. Tak po světě bloudím, jen postava bez jména, a zpěv je můj největší poklad. Na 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 na. Pár úderů do strun, pár veršů laciný, stačí mi prožití skromné. Já pro srdce žádám jen pár slov laskavých a krají se solí pro mne. Na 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 na. Ale jednou, až to loutne mé zamrazí a v mým hrdle začne to chrčet, jako zraněný zvíře já schovám se do mlází a budu už na věky mlčet.
na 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 na. Ale zatím zde stojím, a to tedy znamená, že čas je přes jen dobrý přítel. Jsem potulný básník, jen postava bez jména. No a teď snad už vše o mně víte. Na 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 na. Dimitrij Frýdl, velký potlesk. Máš před sebou, chlapče, velkou budoucnost. Děkujeme. Já ani nebudu dlouho zdržovat, protože čas letí a poprosil bych o jedno krásné a veselé živio. A vy prosím, zaspívejte taky. Já vám řeknu proč, protože Pavel Váně měl včera teprve 74 let. Živio, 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 živio. Mnoga leta, mnoga leta, mnoga leta, živio. Mnoga leta, mnoga leta, mnoga leta, živio. Živio, živio, živio. No jo. Už to bylo moc. Já tady pro tebe mám jeden speciální dárek a to je švestková vančovice. Tomáš, kdyby tě chtěl napadnout nějaký vir. Děkuji, děkuji. A pak tady máš ještě jednu hlasovici, to je taková speciální meruňkovice. Samozřejmě obě dvě jsou tady odsud z Horních Bojanovic, takže... Kdyby náhodou ti to v průběhu toho turné nespívalo, stačí vypít půl litru a budeš OK. Děkuju, děkuju moc. Přátelé, pořád se chýlí ke konci. Já jsem jenom chtěl doplnit vteřinečku, jenom drobnou věc. On totiž Jindra zapomněl říct, že já jsem s tím Bobem dlouhou dobu hrál v té kapele. Jo. To jste možná ani nevěděli, proto jste netušili, proč jsem tady. Já jsem to teď chtěl říct. A chtěl jsem s tebou udělat i rozhovor, ale já to teď fakt jako nebudu zdržovat. Pavel Váně byl dlouholetý spoluhráč Boba v kapele. Jak se jmenuje? Ono to kdysi začal, my jsme hráli z Big Beat, že jo? A občas jsme vozili sebou Boba jako hosta, aby jsme mu trošku pomohli. No a pak přišla taková ta normalizace komunistická, kdy jsme ten Big Beat už hrát nemohli. A tak bylo docela dobrý, že jsme toho Boba předtím vozili, protože pak jsme ho začali doprovázet. On byl hvězda a my jsme byli doprovodná kapela chvilku. Tak. Já myslím, že zakončíme stylově. Máme připravenou píseň, která se jmenuje Maminka, jedna z nejznámějších Bobových písní. A Václav Kovářík s Edou Tomaštíkem, Jirkou Vondrákem a Pavlem Váněm vám ji teď zahrají a půjdeme do finále. Je to už víc než 20 let, co nosila mě na rukou, a já jí říkal máma, mama. Pak přišly lokty rozbitý a spousta dětských nemocí, nespala vůbec po nocích,
a zpívala mi píseň snů. Až budeš hochu velikej, měj sílu řeka výšku hor, a lhát si nikdy nezvykej, do dnes tě slyším, jak mi zpíváš, má mámo. Stichli už ptáci ve větvích a v lampě hoří modrej líh, proč doma není má mama. Je čas jako voda utíká, jednou ji odvez Bůh ví kam, černej vůz a já nechápal, proč zpívat mám Ave Maria. Ave Maria. Já chtěl si hrát s ní trochu díl, kam ztratila se má máma. Já tolikrát bych jednou byl klukem, co najde zase svou mámu. Z vlasů jí voněl rozmarín a v modrých očích žádnej stín, neměla nikdy máma. Mě vždy měla jenom smích a v bílé skříni marcipán a taky dlouhou řadu knih, ze kterých učila mě číst. Svět má dvě tváře, hochu můj, dobrou i zlou to poznáš sám, ty rovně jako modřín stůj, ať z tebe jednou radost má tvá máma. Stichli už ptáci ve větvích a v lampě hoří modrej líh, proč doma není má mama. Já marně volám do tmy ven a noc má opět ke dní blíž, ozvěna zpátky vrací jen, prach si a v prach se obrátíš. Ave Maria. Já chtěl si hrát s ní trochu díl, kam ztratila se má máma. Já tolikrát bych jednou byl klukem, co najde zase svou mámu. Tak rád, tak rád, tak rád, kde ji najít má. Václav Kovářík, Jiří Šarman, Jiří Šarman. Josef Odstrčil. Jiří Vondrák. Cymbálová muzika Pomrava. A Jindřich Hovorka, toho času nejstarší.
Uděláme všechno. Já vás poprosím, abyste se ještě posadili. My jsme totiž ještě neskončili. Skončili jenom ti, co byli líní sem přijet a poslouchali nás v rozhlase. A my teď ještě čtvrt hodinky dokončíme to, co jsme začali, protože to stojí za to. Takže jestli dovolíte, tak já teď udělám krátký rozhovor s Pavlem Váněm, protože to je legenda, kterou nemůžu pominout. Chlapi, posaďte se, oficiální rozloučení jsme udělali. Já si tady jenom s Pavlem něco řeknu, ale předtím, než si něco řeknem, ne vlastně ne, uděláme to až potom. Takže tak. Pavle, prosím tě, ty jsi pro mě obrovská modla. Já jsem na tobě vyrůstal, kniha Džunglí třetí. Já bych jenom upozornil, je to o Bobovi dneska. Já vím, ale já chci říct, kdo jsi. Jo? A vy jste s Bobem byli opravdu umělci se vším všudy disponovaní. Bob měl úžasný hlasový dispozice. To si ještě pustíme, o to vás nepřipravím. Tak to si pustíme, ty Bobovy bačovské písně, protože je máme připravené a bylo by škoda, kdybyste je neslyšeli, protože tam Bob opravdu zpívá úžasně, má úžasný rozsah, má úžasný dar frázovat správně tu lidovou píseň, protože odsud pochází tady z toho kraje folklorního. A Pavel Váně pochází z Brna, nebo odkud? Já to ani přesně nevím. Já myslel, že už si to nepamatuješ. Já jsem měl v občance napsal celý život Šumperk a pak jsem zjistil, že jsem se prej narodil na cestě někde mamině na čundru ve Velkých Losinách, prej v sanatoriu. Ale aby to nebylo toho dost, tak jsme se hned odstěhovali do Karlových Varů, kde jsem prožil celý dětství asi do 14 let, než jsme se vrátili do Brna a od té doby jsem v Brně. Už víte, proč je legenda. Ne, Pavel má obrovský dar tvořit a to se projevilo na jeho nadčasové muzice, kterou já osobně mám strašně rád. Já se chci vrátit do těch let, kdy s Bobem jezdil. Teď už můžeme pustit i nějaký mokrý období. Jo. No. Třeba Hotel Atlantik. No tak samozřejmě my jsme hráli v době, kdy muzikanti měli strašně malinko peněz za svý vystoupení, takže jsme museli hrát, abychom se aspoň trošku uživili, tak většinou to probíhalo tak, že jsme asi hráli 25 koncertů do měsíce většinou. Samozřejmě jsme vydali různě po hotelech a tak dále. No a tak to samozřejmě přinášelo i to, že jsme si dělali různý nachvály, všelijaký forky, že jo. Žili jsme prostě trošku někdy i divoce. To je pravda, jako třeba mě teď připomíná tady to jeviště, my jsme třeba zjistili, že pod jevištěm je šatna a tam je možný si natáhnout provázek a tak jsme Bobovi udělali takový špílec, že jsme mu natáhli z té šatny nahoru provázek, přivázeli jsme stojan od mikrofonu a když měl takovou vsuvku, kde zpíval ty nejliričtější písně. Největší dojáky, jenom sám, jo. Tak jsme za ten provázek pomalu táhli a on tak jako šel a ten mikrofon mu jel pomaličku dopředu až na hranu toho jeviště a až tam to vydržel být vážnej. No a potom se zbořil samozřejmě a lidi hleděli, co se to děje vůbec. Takže to byly takový ty podivné forky, kanadský žertíky. Ano, vy jste měli... Hotel Atlantik byl v Ostravě, hotel, kde jsme spali... Třeba počas, když byly takzvané hornické slavnosti v Ostravě, to se jelo, takže se hrálo třeba 10 dní v Ostravě a většinou jsme bydeli, bylo tam spousta kapel, takže jsme v noci se většinou scházeli po vystoupení v jediném baru, který tam byl, Salajka, ve vedlejším hotelu, my jsme spali v hotelu Atlantik. No a někdy jsme tak z toho hotelu šli domů spát. Já si pamatuju jednou právě to, Jindra připomněl teďka story, kdy jsme šli tak kolem 4. z toho baru
a Bob se šel vykoupat. Zatím, co ho předtím 3 hodiny zachraňoval Karel Popelka. Jo, Bob se šel vykoupat, vlezl si do vany a já jsem šel spát a rychle jsem usnul. No a probudil jsem se vlastně, až připlula rohoška a začala mě tak ťukat do hlavy a slyšel jsem v dáli hluboký... Na posteli, musíme říct, že spal na posteli. Ano, spal jsem na posteli a slyšel jsem v dáli nějaký bouchání na dveře, což asi byli zaměstnanci hotelu, protože prej jsme nakonec, teda Bob, který usnul v té vaně, tak vyplavil 3 patra toho hotelu. No. Takže taková zanedbatelná škoda. Potlesk pro Boba. Takže to bylo opravdu mokré období tedy. Ale ne, tak to se stane prostě. No. To tak muzikanti mají převážně všichni, si myslím, že, mají, že střídejí suchý a mokrý období. Jo, ale my jsme byli opravdu si myslím mimořádně slušní muzikanti. Většinou za náma nezůstalo nic zničeného, krom tohohle hotelu teda, ale to je docela výjimka. No. Pavle, já moc děkuju, že jsi přijal naše pozvání, protože je to od tebe velká čest pro Boba. To v každém případě. No, ale ono to bylo krásný období, že jo? Takže já na to taky rád vzpomínám. Bylo to příjemný. Děkujeme moc krát. Pavel Váně. Děkuju. A zdravím Boba nahoru. Ano. Teď už můžeme říct jenom Bobe děkujeme. Tak. Není ještě konec. Pane starosto, pojď za náma, prosím tě, protože my tady máme 2 akty, které musíme vykonat. Jeden vykoná Jirka Vondrák. Jirko, pojď, já ti předám mikrofon. To vypadá, že má Pavel mokrý období. Jirko, ty jsi pro pana starostu něco připravil, a tak já ti předávám mikrofon, řekni mu to sám. Všechny chci pozdravit, všem chci poděkovat, protože to, co bylo mezi Friedlem a náma všema těma blízkýma kamarádama, je těžko reprodukovatelný, i když by se dalo vykládat ještě několik hodin. Já to, co se všechno dalo, to, co jsem všechno zjistil, jsem napsal do této knížky a myslím si, že tato knížka patří právě sem do Horní Bojanovic, takže to je můj dárek Bojanovicím a vám. Děkuji moc. Ta knížka je i s věnováním, abys věděl. Tady je věnování dál, tady máš věnování od Jirky Vondráka jako autora. Tak a protože pan starosta taky není lakomý, tak on bude udělovat. On bude udělovat rodině Boba Friedla. A co? Na prosincovém zasedání zastupitelstva obce zastupitelé udělali Bobu Friedlovi čestné občanství obce Horních Bánovic. Takže mám tady pro vás takový certifikát pro děti, tak bych poprosil, jestli si přijdete. Budeš chtít něco říct, protože no, asi by se to hodilo možná. Ukážeme divákům, jak vypadá čestné občanství. Já bych třeba chtěl být čestný občan v Saúdské Arábii. To by stačilo v Kuvajtu, že, Kateřino? To ne, tam bych měl. Ne, dobře. Děkujeme za rodinu samozřejmě. Pane starosto, teď si poslechneme společně tu závěrečnou sadu Bačovských, abyste mohli ocenit, jaký byl Bob skutečně zpěvák, a navíc je to krásná směs Bačovských. Tím se rozloučíme s oficiálním programem, necháme nějakou chvilku pana zvukaře, kterým tímto chci poděkovat, panu Zimkovi.
Chtěl bych mu poděkovat za skvěle odvedenou profesionální práci. Děkujeme, Josefe. Taky Josef. Je to samý Josef. Josef Šmukař, toho jsem tady taky viděl. A tak dále. Mohli bychom pokračovat. Poslechneme si, Josefe, jestli nám můžeš pustit tu poslední ukázku. Tím ovšem nekončí tato akce. Jakmile se uklidí technika, tak ještě hodinku a půl tady bude hrát cymbálová muzika. Můžete se tady pobavit, zaspívat si a poradovat se nejenom s cymbálkou, ale i s Bobem. Bobe, děkujeme. Čas velmi starý, nedožije do jary. Nebudu mi kukučky kukat na to mojo košá. Repijem jej kutak.
náš pás. Přátelé, moc vám děkujeme, že jste přišli, byli jste úžasné publikum. Přejeme vám příjemný zbytek večera a mějte se půvabně.